Trombia je zametací zařízení, který je určený primárně k agregaci s kovovými nakladači. A právě z toho důvodu jsme se pro něj rozhodli, protože my jako firma Gellner právě zastupujeme značku DOOSAN, k jejímž portfoliu jsou kolový nakladače. A chtěli jsme prostě našim zákazníkům poskytnout širší spektrum produktů. First one in Czech Republic, here in Gellner Beton, sold by our dealer Gellner, and we're very happy about it. For concrete plants, Trombia works very well, mostly because the dust is actually quite heavy here, as it's concrete dust. The little tricky part is that if you get the concrete dust wet, it becomes concrete very fast, but that can be easily conquered with the cleaning of the machine every day after work. Tady to zařízení Trombi v kombinaci s DOOSANem jsme si pořídili z toho důvodu, aby jsme tady mohli uklízet na tom dvoře, a ten vlastní úklid bude v průběhu týdne, počítáme tak dvakrát, týdně se s tím bude jezdit. Když je tady mokro v současné době, tak to není vidět, ale během letních měsíců a je sucho, tak je strašně prachu tady. Jako. Prostě tomu se úplně nevyhnete a DOOSAN z Trombí nám umožní, že vlastně na těch komunikacích nebude žádný prach a bude tady prostě dokonale uklizeno. Vlastní Trombí jsme si vybrali z toho důvodu, že ve výběrovém řízení, které prostě proběhlo, nejlépe splnili naše požadavky. A myslím si osobně, že i dneska, jak jsme viděli, jak to zametá a vysává, že to fakt funguje perfektně a že předpokládám, že s tím budeme hodně spokojení.